Zdravíčko, tady Peklim. A Play-Doh. A vítáme vás u dalšího dílu ze série Play-Doh a Peklim hrají Play-Dohcraft. Tak, dneska se bude vyrábět, jako vždycky, spousta věcí. Play-Doh už to má připravené ve stolíkoch. Takže povídej. Takže počkaj, se to pozrieme ještě. Sekundička. To už je tu několik dní nachystané, už tady kolem toho chodím. Už asi 3 dní, takže v podstatě... Jsem minule potřeboval stolík a musel jsem o 2 patra níž, nejbližší volný stolík byl už v knihovny. No. V pohodě. Takže no. To má v tomto crafting station pri bareloch. Je jedna mašinka macerátor, můžeš popísať? Macerátor. Čo a ako? Z industrial takže craftu. Drtička. Macerátor je nějaká ta, ne, vy jako, jo, macerace by mělo být jako, když děláš čaj, jako no, vymáčet něco. Dobré, takže jí mám... To je taká drtička, alebo jako flinty, no. Cobblestone, basic, machine, casting, ten se dělá, jak, to řeknu, když mačknu, jo, z těch, z iron plateu, aha, dobře. A control circuit, to jsme dělali minule, dobré. Mám jí vyndat, macerátor? Mm-hmm. Co znamená ten Power 2 a to má parametry? Akože koľko má spotrebu 2 EU za tyk a maximálne napájanie na 5 je 32 EU za tyk. Jako maximální, co potřebuje? Aha, tak osudám, no, to je na voltáž, vieš, hej, v podstate no. Ako by. Tak lebo niektoré prístroje znesú až 512 EU za tyk, to je to najsilnejšie. Snesou? Potom, čili no. Jakože když dám silnejší zdroj, tak to spálím. Mm-hmm. Jo? Tady to znamená. Ano, aha, ano. Aha, ne, že musí mít aspoň 32, ale že maximálně 32. Maximálně. Jo. Stačí tomu 2, aby to išlo. Tam je napísané, že spotřeba, aby jo. To išlo neustále. A ten náš teda třeba ten tepelný generátor má kolik? Okolo 10. 10 na tyk. Nevím přesně, lebo on to berie v iných jednotkách tam, keď pozriem. Aha, to je jiný ten, jiný mod? No to je z jiného modu, ale jo. Je to kompatibilné, testoval jsem to na single playery. Ja to pozriem, počkaj, kde tak to je, ale som nespadol do tej hlavy. A, niečo tu je. On má 360 joulov za tyk, čož je neznáma jednotka. 360 joulov, aha. No ale to treba prerátať, tam je, neviem. V jednom prístroji je taká prepočítavacia stanica v podstate, že tam to je napísané pekne. Jo. Dobrož, no, takže máme jeden ten, kde si macerátor. Teď, si nahoře, tu dole. Som. Ďalej, ďalší prístroj, potom čo budem potrebovať je... Sekunda. Hej, ešte som urobil ti knepsek. Za kamerou, taká odbočka myša. Batok nebo nieco, knepsek. Ano, tu v tomto stolíku, treťom. Jo, to je z Tinkersu, jo, to si vybavujú. Spousta kůže a železné výstuhy a zlato, takže spíš ten krosna, když to má výstuhu. Takže si oberu? Mhm. Aha. Otvor, stlač O, alebo neviem ako to ty máš, ale ja to mám na O. Aha. A musím mít vybraný, to... nebo tak něco? Otvor, no neviem, vezmi si ho do ruky. Mám. Stlač O. Tak O to nebude ale tím otvor, pádem. Ale otvor, tak invent. Tak já si to časem předefinuju, ale co by se teda stalo, dobre. Kdybych? Popíš to. Tak počkej, otvor si nastavení a tam to je. Já to tam teď asi, to, no armor já to zkusím, guji. Dobře, zkusím, to ale je pochybuju, že to najdu, tam je právě toho hafo teď. Armor tam guji, to je tak, hovorím, ty 10 riadků. Armor guji, já mám G, tak si dám O by mohlo být ne, taky s něčím koliduje, ale nechám si O ale teda. Ale Očko, aj mě má nějaký problém, ale služí to něčo. Jo, jo, vidím, armor guji, je to tak, no. Tak a teraz tam daj do toho prístoru na batek kemsek. Jo, je tam. Teraz zavři inventár, znovu otvor očko. Ten očko, ano, a tady je záložka. A už tam máš ano, svoje. 3, 6, 9, takže jak klasická malá bedna. 3x, 9, jo. Takže tak to můžu tady. Prostě, to mi rozšiřuje inventář, jo? Není to nějaké omezení, to má jako, že musím něco, nevím. Když ten batoh, ne, když ten batoh vyberieš a hodíš ho mně, tak můžeš. Vidieť moje veci. Alebo takto, keď hodíš mne, tak tie veci tam zostanú v podstate, že ich môžem vybrať alebo tak. Tak to je dobré. Že vlastne hodíš mi celý batoh a ja keď som ho poniesol. Jo. Dobrož, no. Škoda, alebo jeden moc taký poznám, že ten batoh vidíš aj na chrbte normálne, že ho nosím. Aha. Teď ho máš? Nie, alebo ho vidíš, ako nevidno ho, no, ale nevidím. Mám ho na sebe. Ja som si už jo, vykraftil, tak. Takže. Jo. Dobrož. Škoda toho. No. Takže
je taká, taký efekt, takže potreboval som vybrať jeden stolček technologicky. Ďalej budeme potrebovať metal former, to je trošku, už tam budeš musieť nahádzať, takže jeden No. control circuit. Kde ho vám? Hľadám. Jo. Nikde? Dobre, takže ho urobím. Počkaj, takže iron a 3 redstony. Iron a redstone do Metal Jig Infusera. Počkať, kým to urobí, vidíš, kábel už to zasvietil, že to bliká musie... kabel, no. No, že doplňa energiu. Aha. Že to spotrebováva niečo už. Metal tak, mám Enriched Alloy. Infuser. Teraz ho obložím redstoneom. Tak, a mám control circuit. No, takže... Gendaj do stredu hore, niekde do stolčeka. OK. Potom dvakrát toolbox budeme potrebovať. To je tady někde? Nebo co? Ne. Toolbox. Takže bronz to urobíme trošku neskôr, ale teraz vyber tri cievky a daj ich dolů. Cievky sú v tomto strednom. V prostředním. Raz, dva, tři. Tak a dolů. Dám je dolů. Jsou tam. Teraz basic machine casing. To je to, co mám? Do stred... To je ten... Ne, to je macerátor, aha. To je 8 iron plateů. Mám to vzít a vyrobit? Koliko máš? 7. Tak ještě jedno železo, to je na zemi. Aha. A to kladivo, forge hammer. A 8, 8 jak teda? Daj, jo, kladivo otvor potřebuji. Stolček, je to máš? Aha. No, otvor nějaký stolček. Mám. Daj do středu kladivo. Aha. Už mu zbývá posledních 10. Všetky tie železa daj sem. Do vľavo od toho kladiva. Vlevo je tady. Aha. Tak a všech 8 vyrobím, jo? Jedno železo, jeden ten, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No a kladivo má poslední dva. Poslední dva údery má kladivo. Tak, no. Tak, a to použiju... To daj do stredu. Jo, urob, to, daj 8, ako keby si robil... Nevím, no prostě. Prázdný prostředek, jo. Aha, jako když si robil čestku, ale z ironu. Jo, machine casting mám. Ten dám teda head. Do středu. Je tam. A teraz tě dva toolboxy, takže jdeme zjatinovat. Bronz, jo. Aha. Slití takže na aj... mědi a cínu. No, třikrát kupr a jeden tin. Máš nebo mám brat? Super. A mám. A... Pek, pek. Ty jo, jak to do něho padá. 18, 5, počkej. Ojej, matematika. A jedna dále, a kolik je 12? Tak pojď. Tak to se stičkou. Počkať. Problém, to šla na mláva. Aha, tam je iron. Máme kýbel. Máme. Skočím do nedru, nebo 9. Už jdeš potom? Víš čo? Skoč do nedru. No, tak to. Já skočím takisto po lávu, pojď za mnou. Máme trošku zajímavý portál, pretože sám bugol a teraz keď neho vleziem, tak nás to portne do jaskyne, ale urobil som vám už východ z nej, takže je to celkom ešte OK. Au. Jej. Ne, sme zpátky, tam by vždycky. Ale ako keď ešte som späť. Je tu bokovo od... To neviem. Když ještě jsou zpět, že nás to hodí do jaskyně. Jo, takhle. Já teďka nemám. Už je tu na straně. Mám mu, takže. Máme, kde je? Tady je. Aha. Dej mu. Tady ho. Moje skrně je dobrý zvukom. Hlavně, a. Nedá se odrážet, jsem se pokoušel minule a řekl bych, že to nejde. Škoda, že gáz nepřihodí k těmi bližšie. No. No, jako nevím, jak jsem tak pozoroval, tak mám pocit, že přiletí, ale strašně pomalinku se přibližuje, takže musíš dlouho ho nechat střílet na sebe, než by přišel blíž.
Co chcem? Jo, lávu. Aniž to Já jsem neskočíš. čekal, co předvedeš, a je to na mě. Musíš Kde si stavit svou vezmu jazyku. zdroj tady? 4, že? Mám. No, jsem ti 4 metra, takže jo. Mám být. Takže máme. A teď teda jdu do jeskyně. No, teraz do portálu. A nevím, čas odportně, protože jsem zase robil menší update trošku na servery, takže... Stále to trošku jinak, ten portál se zprát. Aha, a port... Au, wow. au, propadám, jo, jsem tu v jeskyni. Jaký? V nějaké osvětlené... Počkej, tak já jim za tebou, já schody tu vím, jsou. Kde jsou schody. Já tu počkej, schody jim jsem za našel, ale nevím, jestli... Já ti povím, že po kterých, protože tam je trošku viacej toho. Široké schody nějaké. Můžu do jaskyně. Jinak já jsem naše schody do Branch Mineu rozšířil trochu tím velkým, tou palicí, aby se dalo po nich rychleji chodit dolů. Jo, si tu. Ahoj. Ahoj. Teraz ty pojdeš, počkej. No. Tu nás tímto směrem je ku spawneru nášmu a do Branch Mineu cesta. A tu na tímto směrem je vonku z jaskyně. Takže tak to jsem tam jedna jaskyně, ale tak to byla propojená, tak jsem u obojí stran. No a proč to tam háže, tam byl portál, který to stahuje, nebo to je nějaký? Ne. To je taký bug v podstatě, že se ti jako keby krešne ping trošku a vtedy tě to jako keby že začneš padat dolů, jenže ping se ti odpraví přesně vtedy, keď už si no v té jaskyni v podstatě. Mně teraz naštěstí nespadl ping, zostal jsem normálně při portálu, ale už jsem letěl dolů těž. Co? Že jsi sletěl taky, nebo co? No, já jsem už letěl, ale mě se opravil ping ještě předtím, než jsem spadl dolů do jaskyně. Jo, já jsem teď spadl, jak jsem tam skákal, mám jedno slovíčko. Vidím tě. Hodím ti čipsu, alebo máš? Dobré, mám, teď jsem se dojet. To ne, ale... je voda, takže... Jo, to cestovací voda. Počkej, nevylezu tady, nevylezu asi. Tak nevím. Vodou, dobře. Tady je to, no. Jdu ze schody po boku, takže... Komplikace. Krávě. Můžem ti hodit můj mečík? Samozřejmě, jaký chceš. Já mám rapír. Nederakový. Hej. Snadno opravitelný, tak znova, druhý pokus. Šikula. A vlastně někdy? Už jsem měl připraveno, že když spadnu, tak řeknu, to bude dneska dlouhý díl, ale nespadl jsem. Takže tak, já tento runway ještě plánujem predoužit trošku, protože se mi zdá být krátký. Ako, no, krátký na lietadielkové pomery. Hej. Na pešie pomery je poměrně dlhý. Takže já tu hodím nějaké tě bakety a lávy. Ty máš taky, jo, počkej, to musím takhle. Ty máš 4, tam se stejně vedou 4, ne? Takže já schovám ten zbytek. Kde jsi? Za tebou. Nelekni se. Jej, aha, to jsi. Takže jdu tam to smelky. Naštěstě. Tam je iron teďka ještě. A gold. Tak, počkej, jeden bod. Já vidím iron samý. Gold je rozstavený, no, ale... No a teď tam přihodíš ten, ne? Teda ten... Yes, měď a... Trošku dlouhší díl to asi bude, lebo máme nečekané problémy. Jsem byl trošku najťaží, takže tam go. To se dá přepnout. Co máte v té peci? Ako? Klikneš na to. Když tam je, když si... No ale tak vyberím ten, to za to. Hej, ale jako nemusíme čekat, tam se to dá přehazovat pořadí. Vždycky teče to, co je dole, a dole je to, co na co klikneš. V tom GUI. Zajímavé. Nevěděl jsem o tom, takže... To jsem náhodou taky, to tam není popsané, já jsem na to klikl a náhodou jsem to přepl. To je právě výhodné, že v té peci můžeš iron. Mít zásobu všeho a můžeš si volit, co vypustíš. Ah, iron, můžem viacej blokou rovno. Dal jsi tam už ten teda ten, víš co, měď? A, nebo máš ty, nebo mám vzít? Máš. Ještě ho mám já, ty zatím můžeš vypustit jo, tě. Železo. Smeltery už, pozerám, se zase začíná plnit tou nevím čím. Bronzem, nebo
co? No, počkej, pozrím ještě. Kuprom a Tinom. Hej, ještě bych se na to, já se tam chci připojit a podívat se, jak to, jakmile se to rozpustí, Ještě tak ono se to spojí máš vlastně. ten Iron Block. Takže teď tu je tin a Cooper. A dva skor. A v peci je teď železo. A teď jak se roztopí ty dva, tak se tam objeví bronz. Kolik ještě nám je železa? 10, Deset. 10 ingotů. Takže blok a... Objeví se to v nějakém poměru, že jo? Je tam troška tinu, tak tam bude troška bronzu a zbytek bude měď, která nemá k sobě tin. Cín. Ještě chvilku. Železo je Tak. pryč. Samo A vypustil tím. Tak. nejdřív tam bude tin, stejně, ten byl nejrychleji. 5 ingotů a za chvilku, až dojede ten ta měď. Tak se to zleje. Hej. Už to jde. Zajímavé pozeranie na smeltery. Hej. Tak když se díváš do okýnka v kamnech. Už, ještě kousek. Pojď. Ty jo, tomu trvá tak a je to tam. A je A tam už je to bronz a na boku bronz je a kopr. nějaký kupr. A když na to kliknu, třeba nahoře na ten kopr, nevypouštěj ještě? Vypouštíš? Ne. Když kliknu na ten kopr, tak se to přehodí a teď je dole kopr. Kliknu na bronz a teď je dole bronz. Takže vypouštím Teď je bronz. bronz nastavený. Dobré. A zkoušel jsem, i když dáš výlevku nahoru, tak pořád se vypouští to, co je dole. Nevím. To může být, ale takto mi to přišlo, že posadit na to můžeme mít pěkně položené v zemi, takže jsem to Hej, urobil jo, jo, takto. jo. Počkej, Mám to tak. brát a vypouštět? Kolik jich tam ještě je Nemyslíš? tam? Nebo? Je tam ještě za pár, takže... Jo, ještě Budem 9. potřebovat 10, takže mi to Ještě vyšlo. 9 tam, ještě 8. Bál jsem se, aby nebylo málo. Jo. Jako zastřela to vyletuje. Teď jsem Ups. to chtěl vzít, čekej, a vzal jsem šablon. Už na to nešahám teda. 8 mám, 9, ne 8, 9 je poslední. Mě to nabilo Manufaktura. Skype. Kdybych natáčel, tak už to musím stříhat. Zatím je nějakých 15 minut asi. No dobré, to je ještě celkem přijatelný čas. Hej. Kolko máš? Těch už mám 12 bronzů. Dobré, takže ještě 3 alebo 4. Už Ještě tam to tam není, jsem ti hodil už nějaké. tam není, už Takže tam už je Cooper. poslední. Hej. Dobré. Tak. Cooper, tam jeho 6, to teda jsem nechcel dívat po jednom. Jdeme Vím, že je tam kontrolovat. 9 na bok, tak OK. Kolko máš? Ještě raz. 15. Dobré, takže já musím urobiť nové kladivo. Ty zatím urob, ups, pojď Ups, to chceš ty tyčky, že asi? ty. Já už mám. Hej. Už jsem si zabral, takže. A co mám urobiť? Či co? No, tu máš nové kladivo a urob. Počkej, sekunda. Bronze item casing. Mám si ho najít a zkusit to Já ti sám, povím, daj ten samostatně. bronze No. plate a dvakrát. Bronze plate, jako vyrobit platey stejně jak to železo, jo? Kladivo a nalevo od něho bronz. Jo. A kolik těch plateů? Peť. Peť. A to vyjde přesně na 10 těch bloků. 5 plateů mám a dál. A teraz ti pojeti daj zase pod kladivo. Ako no, vedle něho. Stejně, aha. Kladivo a vľavo A je z plejty a toho už máš. bronze item A 10 potrebu. casing. Jo, ta dělá to dvě, takže jí mám 10, ano. Paráda, no. Tak teraz daj, já ti skočím po čestky, aby si nemusel běhat. A len jednu máme. Dobré, tak si urobím. Čestku naviac. Ktorý je stolček tento? Prostřední. Aha, Nebo, jo. hľadal som, že ktorý je prázdny. Ups, ja som si odložil to drevo, ktoré mi trebalo, dobre. Tak, druhá. Tu na je.
Takže tak, No. to dodaj. No, hore, do středu, daj druhu. Dvě? Obě? Jednu. No, Jednu. obě dvě, no. Se No. budeme robit dvakrát. Jo. A okolo toho teraz daj tie plejty. Ale päť, len ako, no, ako keby lodičku si robil. To je moc, jo. Tak. Co? Takto. Opačně? Jo, nahoru. Tak, jasné. A Toolbox. máš toolbox. A dva potrebujeme. Potřebujeme dva. Jeden toolbox, druhý. A nejdou stekovat. Tak neotváraj ten toolbox, ale Všechno je to prostě... industrial craft zatím, jak se zdá, no. A daj to sem. No okrem toho control circuit, lebo ten mechanizmu. A vlastne on sa dá urobiť aj čisto z Industrial Craftu, pretože... No, tam je aj electronic circuit, ale ten sa crafti zložitejšie, takže využijeme Takže príležitosť. máme metal former, to chceme. To je na formovanie tých fľašiek. Alebo ako sa to volá. No, vytahuju ho, jo. 10 poweru, 32 max. Hoď mi teraz tie tri prístroje, čo máš. Já myslím, že Jich mám sem. dva. Mal bys mít tři. Mám tento. Metalformer. Macerator. A čeka, kde to sem? Ne, to jsem Kladivo ne. nechtěl, ale kladivo si jen taky. Tohle máš To na moje a čestky vpravo dole. dole. Hore? Dole. No čestka hore, ale vpravo dole. Jo, takhle. Hej. Tam je taky priestor na kladivo. A to Dal jsem rozbit, tam. už Ono nevím. ještě má dva, no, No, ještě není dá se rozbité. použít. Ono je. Tinkers není, jo, ono se rozbije úplně asi a ztratí se, že, když se rozbije. No, ale to třetí nemám nic. Třetí výrobek. Ten je ještě někde ve stolku, ne, teprve. Tak a už to nabíjá, ten macerátor. Cože, kde jsi, co Aha, jsi to je dal? canning machine, ano, ještě v tom stolčeku Jo, vpravo. tady do zdi jsi to dal, jo? Macerátor, jo. Dobře. Když ho takhle dáš, tak on se hned připojí na ty dráty, nebo se ještě musí? Jo, když je to Pojď se, hned těsně, tak se víš, jup, napojí. a už to napojím. Jo. Víš. To je ten, kdo? To je To ten jsi metal. vytáhl ze stolíku teďka? To je ten, Ne, to je ne, ten ještě metal druhý, a ten. former. Uf, ty jo, to je strojovna. Takže mám ze No, stolíku ne, ještě vytáhnout nič. ten? Ne. No, ze stolíku vytáhni ten a dej ho tu na vedľa toho. Cunning machine, ten Dáme tomu jiggy. Tak. konzervační mašina. Kam vedle? Pozeraj. Vedle nich? Vedle těch A pozeraj dvou? na ten kábel. Ne, ne, sem, ne sem. Pod to, jako myslel jsem. Vedľa Hej, metalu jiggy zra. jo, počkej. Tak to, Tak, aha. a už to ide. A já jsem vzal Tu tu na kostku, zaplataj tu jo, vzal dieru. jsem kostku, jo. Vidně bylo stěna děravá. Tak, a už Máme. to je. Tada. Cunning, zavařovací stroj. No No a ani teď, co teda můžem? Tak dolů je, keď si všimneš, taký režim canning. To my potrebujeme. Aha, to se přepíná. Jo, drain from cell into tank, fill cell. Ježiš, tam jich je canning, no. Teraz zober. Vlastně ne. Najprv ještě něco jiné. No a budeme vyrábět konzervy teda, jo? Nebo co? Co je cílem? Takže zoberte tých 8 rotten flashov napríklad v čestke. A zistil som, že nie ide kraftiť tu aj slime ball. Že vlastne slime block, čo je v 1/8. Mocou Hej. modu. A jako má podobné vlastnosti? To převzali z No, toho? ale keď skočíš na ňoho, tak sa ťa tak ťa neodbije tak veľmi, takže... Aha. Ale zabrání ti pádu? Jako zachrání Ako tě, nech... tak? Aha. A keď stojíš v ňom, tak dostaneš jump boost 3, takže 2,5 bloka vyskočíš. Jo. V jednom smyslu se dají dělat krásné samochodící zařízení, jestli jsi to viděl. Letající věci díky slimu. No. A takisto jsem viděl ještě taký výťah v podstatě, že ty stupíš na ten Jo. slime, vyskočíš a on potom, když budeš hore, stlačíš Jo. pressure plate, on se vysunie pistol a zase Jo. skočíš a pěkně rychle to Na jde. začátku tě vystřelí píst vlastně, který má slajma na vrchu a pak tě zase zastavují další, no, pod tebe se vysouvají, hej. Jo. Takže... Sledujeme stejné ty let's playery asi. Takže Takže... jdeme konzervovat? Nebo ještě Počkej, já se něco pozrám ještě, jak potřebujeme? se robí konzerva. Dobré. Takže já ti hodím...
tieto casingy nejaké, podle ratingy. To sa tvaru. robí takisto ako ten bronze casing, čo Jo, si robil. ale tohle je stínu. No. Daj ich do Metalformera. Nastal tam extruding. Metalformery, kdo macerátor počkej, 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 ja si ešte pozriem. Že ako sa to robí. Vytahovač, roztahovač. Rolling, cutting, extruding, jo. Mhm. Takže budem potrebovať extruding. Je tam. Mhm. A teraz, no, hore daj. Vľavo hore je... casingy. Dovo ide baterka, keď tak, že nemáš zdroj napájania. Vidíš, už to robí. A jedem. Ze všech sedmi něco? No. Vidíš, už to tu boxuje. Podľa tej ikonky. A co jsou recipes? Mi to nabízí. Keď ťukneš, tak ich zobrazí všetky recepty, že? Právě, že teď už to nám... No musíš ukázať na to stred... A jo. Na to, čo to robí, v podstate. Ktoré to robí. Mám extruding. Ježiš, tu je variant všelijakých. Čtyři stránky, metal former, no, tlusté, cutting. To je psycho. Dobre, takže... Bude se do těch pozolek? Je to jedna gemne? A úplně vpravo, ten, ty čtyři místa? To je na upgrady. Že posledně to zniesie vyššie napätie, ako som vravoval, alebo že to rýchlejšie bude robiť a tak. Alebo že to menej bude energie potrebovať. Proste tie vecičky. No môžem začít, asi už vezmu 5 těch plechovek a môžem začít na něco dál s nima. Do plechovkáče teďka už, cunning machine. Kam? Teraz vľavo hore daj to meso a dosiel do plechovku. Vľavo hore tady, ne, nebere ho. Možná musíme nejdřív plechovku doprostřed, ne. Počkaj, pozriem. Vôbec nebere plechovku ani. Jo, tam, plechovka je vľavo nahoru. Takže maso asi doprostřed. Jo, už to vzal a už jede. Jo, takže opačně. A víš, teraz sa zmenila farba trošku. Zvenku? Keď to zavrieš. Aha, jo, modré, to tam blíká. Jak to robí. Tak a už to víš, už máš field tinken. Môžeš to najesť. A nepoznám, co je v něm. To jsou všechny stejné potom, když no, různé věci zavařím, ani. Tak... Tak to je výhoda, že môžeš mať stack rôznych vecí, napríklad chlieb, mrku a neviem čo, a máš to v jednom tinkene, takže... A všechno má stejnou výživnou hodnotu potom? Aha, ano. Přestože tam dám různé původně vlastně... Tak to... Ale ako podľa mňa sa opatí, najviac si dávať to zníte meso, lebo... Jo, to pak se dá jíst teda tím pádem, nejedlá věc. Ako je jedlá, ale dostaneš poison, takže... Tak já zkusím, teď mám 4, mi chybí, 4 jídla. Jo, jedno to přidá. Víš, máš ještě. No, tě plechovky zostaly. Já mám plno, takže... To nic, tak dobře. Nechceš, nedostaneš. Tak, ještě mám 2. 3 masa a 2 plechovky, takže asi jedno zbyde. Jo, ještě mám 2 plechovky, aha. Někde byly 4 plechovky a 3 masa, tak ještě jedno maso můžeme tam přidat. Jestli dobře počítám. Jo. 25 minut, no, takže akorát. Takže metoda, jak se dá udělat pomocí složité laboratoře, asi 5 přístrojů a spousty elektřiny udělat z masa. Jedlá věc. Já jsem teraz byl preč. Jo, aha. Tak. Takže jo, já to dám k jídlu. Což mi dobře, pořád ještě jsem se to nenaučil. Ten macerátor, to jsme robili... na čo? Já hej, lebo já jsem původně chcel urobit ten bronz s práškou. On se dá robit, že posledně dáš ten tin prášok a i kuper prášok a potom to dáš ještě do toho Metalformera a on ti to urobí, víš. A kde vezmeš prášok? No, do toho macerátora dáš. Nastruháš. Jo, už to vidím, tam jsou taky recepty. Jo, bronze plate a on udělá bronze dust, jo. Aha. Alebo tak, takže. No ten industriál, ten bude hustý, tam je toho asi nejvíc. No, tam mod, budeme co? Si, no, to je největší mod asi posledně, který tu je v modpacku. No, druhý největší, máme ještě jeden větší, teraz posledně přidaný. Nemusíš ještě prezrázať, jaký. No, to plánujem do špecídeu. Takže dobře, tak. Takže já myslím, že a počkej, asi... toto je který díl? Nevím, 7., 8.
Adam. Osmi som mal ja. Toto je 9. diel. Aha, O, až takže tak. tak. Mám teraz ešte po koncu takú jednu súťaž, čo sme urobili. Ja. Táto mapa bude teraz po 9. diele na stiahnutie. Alebo takto, my teraz ukrieme taký tajný poklad. Niekde tu mám v našom okolí, tak 50 blokov hore dolu. Vy musíte ten poklad nájsť, proste prijete, rozkopete celú mapu, ktorú si stiahnete. Trošku divná predstava. Je že? Schovaný prostě někde, jo? Úplně někde, no. Libovolně, žádný návod není? No, dostanete, keď sa spavnete, no, dostanete takú knížočku, bude v čestke, my vám ukážeme ešte kde. Počkej, môžeš si vykraftiť, prosím ťa, čestku? Čestku, dobře. Mm-hmm. Já, jo. Kde je nejbližší kraftici něco až v tom doma. Mm-hmm. Alebo ešte tu má v tomto domčeku. Tu, myslím, že tu je, tady jsou ty... Nie v tomto, domečku, ale v domčeku kroušou mě tu ty křoví. Já jsem raz tu zomrel. Ej, no to chce zasadit jinak asi, aby šlo mezi tím chodit. V kterém domečku? Ako jde, ale musíš dávat bacha. Dřevo mám, ale... V tom domčeku, kde jsme začínali, nevím, tu v tomto. Někde. Co, tady? Mhm, tu je crafting a ipec. Jo. A co, k šestku chceš, jo? Mhm. Čestku. A my tu dáme někde čestku. Veď na jednu knižku. Dáme tu někde, tak asi tu našli čestku a tam bude knižočka s inštrukciami, že čo kde bude. A podľa tých inštrukcií budete chodiť, tam bude nejaká hádanka typu neviem čo. A v podstate podľa toho riešenia, keď uhádnete tú hádanku správne, tak nájdete ten poklad. Keď nám ho napíšete do komentáru, kto nám ho napíše ako prvý do komentára, pod nejaké naše video, to je už jedno podaké, odporúčam po toto, 9. posledné, tak potom v 10. diele môže dostať nejakú, no, si môže s nami potom zahrať, čo už bude chcieť. A teraz tak napadlo. Napríklad, keď bude chcieť zahrať s nami dvomi minihry, tak zapneme Skype skupinový hovor a si zahráme minihry napríklad. OK, to som zvedal. Mm-hmm. Že ako to dopadne. Celkom zaujímavá súťaž, tak a mohla by byť nie, že každý nejaký 10. diel. No uvidíme. Tak aby no, to bolo trošku zaujímavejšia séria. A nie len taká, že bežne natáčame a chodíme hordu. Takže, podľa mňa to bude zaujímavá súťaž, no. Uvidíme, a... Mhm. Takže uvidíme sa pri 10. diele potom už, špeciálnom. Okay, tak takže... ahoj. Mějte ahoj. Se, mějte se. Oi.